Miloš Hubáček, boj o Filipíny, část druhá. V květnu 1944 definitivně skončila bojová činnost v jihotichomorském pásmu, kterému velel od října roku 1942 admirál Holzy. A těžiště válečných operací se přeneslo do středního a jihozápadního tichomoří tím zůstal nejbojovnější z amerických admirálů bez práce. Admirál King a velitel oblasti Tichého oceánu, admirál Nimitz, ho však nenechali dlouho zahálet. 15. června 1944 předal Holzy velení v Jižním Tichomoří svému nástupci, viceadmirálu Johnu Henrymu Newtonovi, a ujal se nové funkce. Byl jmenován velitelem amerického třetího loďstva. Šlo o hlavní součást Tichomorského loďstva, dosavadní páté loďstvo. Nyní bylo rozhodnuto, že když mu bude velet viceadmirál Raymond Spruens se svým štábem, bude operovat pod názvem páté loďstvo jako zabitví ve Filipínském moři. Když velení převezme Holzy a jeho štáb, název se změní na třetí loďstvo. Admirál Holzy toto organizační opatření výstižně charakterizoval výrokem. Na rozdíl od praxe dostavníků, kdy zůstávali voskové a měnili se koně, my jsme měnili vosky a koně zůstávali. Následně i operační svaz rychlých letadlových lodí viceadmirála Marka Mičera, jádro pátého nebo třetího lodstva, měl pod Sturancem označený 58. operační svaz, a pod Holzim 38. operační svaz. Tím se Spruance a Holzy ve velení lodstva střídali, mohl jeden bojovat, zatímco druhý se svým štábem připravoval další operaci. To umožňovalo, aby lodstvo čítající přes 500 plavidel bylo prakticky trvale v akci a nepříteli nebyla poskytnuta příležitost k oddechu a obnově sil. 28. srpna 1944 vyplul 38. operační svaz pod admirálem Holzim z Enivetoku, aby napadl Mindanao, Jap, Palauské ostrovy a Boniny. Cílem akce bylo jednak zničení japonského letectva, které by mohlo ohrozit vylodění na Morotaji a Palauských ostrovech a jednak pokus o zmatení nepřítele, pokud šlo o jeho odhad možných cílů spojeneckých výsadkových operací. První nálety na Mindanao a Paluské ostrovy se prakticky nesetkaly s žádným odporem. Holzy proto další útoky na Mindanao zrušil a napadly japonská letiště přímo ve středních Filipínách, na ostrovech tzv. Bisajanského souostroví. Útočící americké palovní letouny zničili na 200 nepřátelských letadel buď ve vzduchu nebo na zemi, potopili řadu japonských plavidel a přitom opět byla nepřátelská obrana velmi slabá. Holzi došel k závěru, že japonské letectvo už nemá sil, že jeho páteř byla zlomena a nemůže tedy být plánovaným spojeneckým operacím vážnější hrozbou. Na základě této úvahy v poledne 30. 13. září odeslal admirálu Nimicovi Depeši, ve které navrhoval, aby vylodění na ostrovech Mindano, Morotaj, Jap a na palauských ostrovech bylo odvoláno a síly vyčleněné pro tyto akce byly dány k dispozici generálu McArthurovi k okamžitému útoku na ostrov Lajet, provedenému za podpory 38. operačního svazu. Nimitz Holziho plán schválil s jedinou výjimkou. Trval na obsazení základen v Palauských ostrovech, které považoval za potřebné pro tichomorské loďstvo a letectvo. <těk> Poté informoval o Holziho návrhu admirála Kinga a generála MacArthura. MacArthur v té době doprovázel na lehkém křížníku Nešvil svá výsadková vojska mířící k ostrovu Morotaj a udržoval striktní rádiový klid. Nebylo možné se s ním spojit a tak musel na velitelství jeho Tichomorské oblasti v Holandii na Nové Guineji zaujmout stanovisko MacArthurův, náčelních štábu, generálporučík Sanderlandt a MacArthur vždy pečlivě, velmi pečlivě dbal na to, aby operace prováděné jeho vojáky měly zajištěnou dostatečnou leteckou podporu. Z toho důvodu hodlal před plánovaným útokem na Lajet a Luzon získat letiště v Jižních Filipínách a proto chtěl obsadit Mindanao. Jestliže nyní Nimitz souhlasil, že tichomorské lodstvo poskytne útoku na Lajet letecké zajištění do doby, než bude moci Mek Arturovo letectvo využít letišť na samotném lajet, nebylo vylodění na Mindanao nutné a pro ně určených 30 tisíc vojáků mohla výsadková plavidla přepravit rovnou k pobřeží lajet. Sutherland proto neváhal, vzal na sebe plnou odpovědnost a 14. září informoval admirála Nimice, a výbor náčelníku štábů, že pokud Holzy doporučení, Holzyho doporučení bude přijato, generál MacArthur se vylodí na leje 20. října dva měsíce před původně zvažovaným datem. Členové výboru náčelníku štábů byli informováni večer 15. září v Quebecu, kdy ještě pokračovala konference Oktagon odešli z večeře, dávané na jejich počest vysokými kanadskými důstojníky, a 90 minut jim stačilo, aby dospěli k rozhodnutí. McArthurovi a Nimicovi odeslali instrukci nařizující vylodění na ostrově Lajet 20. října 1944. Vylodění na Japu, v Talouckém souostroví a na Mindanau zrušili. Přes toto rozhodnutí zůstávala otázka, zda hlavní nápor spojeneckého postupu v Tichomoří má směřovat na Luzon či nad Chajván. Stále zůstávala nezodpovězená. Dohady ve výboru náčelníků štábu a mezi veliteli tichomořských oblastí pokračovaly, ale brzy bylo zřejmé, že zastánci luzonského směru získávají převahu. Generál MacArthur využil příznivé situace a oznámil do Washingtonu, že vzhledem k rozhodnutí zaútočit na lajet už 20. října je schopen uspíšit i datum vylodění na Luzonu proti původně zvažovanému termínu o dva měsíce a uskutečnit je 20. prosince 1944. Bylo jasné, že útok nad Chajvan v tak krátké době připravit nelze zejména proto, že Nimicovi středotichomorské síly by k jeho provedení potřebovali doplnit o 90 až 200 tisíc vojáků, což bylo prakticky neproveditelné, dokud neskončila válka v Evropě. Příznivce strategie Tchajvan, čínské pobřeží, nepotěšili ani zprávy přicházející z Číny. Tam Japonci v průběhu své ofenzivy obsadili poslední letiště, ze kterých by mohla americká 14. letecká armáda podporovat vylodění nad Chajvanu. Tím se v podstatě stal zbytečným i plán obsazení přístavu na jihočínském pobřeží, odkud měla být zásobována spojenecká letiště na čínském území. <kly> Velitelé amerického letectva začali stále více soustředovat pozornost na čerstvě získaná letiště v Marianách, jako na klíčové základny pro superpevnosti B-29. Koncem měsíce, září, už byl admirál King prakticky jediným významným zastáncem přednostního obsazení Tkajvanu. Nevzdával se však snadno a jako poslední závažný argument, ve prospěch své strategie uvedl, že operace proti Luzonu bude příliš dlouho vázat svazy letadlových lodí Tichomorského loďstva, a proto je McArthurův MacArthurův plán pro námořnictvo nepřijatelný. Ale MacArthur nebyl o nicméně neústupný než velitel vojenského námořnictva. Aby otupil ostříkingový námitky, Informoval výbor náčelníků štábů, že po vylodění na Luzonu bude mít na námořnictvo jediný požadavek, aby mu po několik dnů, než jeho ženisté vybudují na invazních plážích z letové dráhy, poskytlo menší počet doprovodných letadlových lodí k podpoře bojujících pozemních vojsk. Zásobovací konvoje připlouvající k Luzonu ochráně letouny z letišť na ostrově Mindoro, ležícím jižně od Luzonu, který v tu domu už budou mít jeho vojska pod kontrolou. MacArthur uzavíral tím, že operace proti Tchajvanu a jihočínskému pobřeží, kterou King tak vytrvale obhajoval, by vázala americké rychlé letadlové lodi podstatně déle, než tomu bude při útoku na Luzon. Admirál dlouhotrvající boj vzdál. 3. října 1944 se konečně shodli všichni čtyři členové výboru náčelníků štábů na směrnici, vyjadřující jejich společné rozhodnutí. Stanovila, že vojska generála MacArthura zahájí osvobozování Luzonu 20. prosince 1944 a na ostrově zřídí základny k podpoře pozdějších operací. Síly admirála Nimice poskytnou k Arturovi ochranu a podporu do 20. ledna podporu do 20. ledna pak 1945 pak obsadí jednu nebo více pozic na Boninských a Vulkánových ostrovech. Konkrétně se jednalo o ostrov Iwo -Gimu. A 1. března 1945 zaútočí na cíle v souostroví Ryukyu konkrétně na ostrov Okinawa. Směrnice z 3. října 1944 ukončila měsíce trvající nejistotu ohledně spojenecké strategie v Tichomoří. Generál MacArthur prosadil záměr, který sledoval od chvíle, kdy v březnu 1942 na prezidentův rozkaz opustil svá vojska svádějící beznadějný boj na ostrově Koregidor při vjezdu do Manilské zátoky. Třeba říci, že výbor náčelníku štábu nedošel k roz, konečnému rozhodnutí zaútočit na Luzon, obejít Khajwan a v podstatě jej nahradit okinavou lekce. Důvodem pro toto řešení nebyla jen tvrdohlavost velitele jeho západu Tichomorské oblasti. Washington musel přiznat, že pro druhou variantu, to jest pro obsazení Tchajvanu a vhodného přístavu na jihočínském pobřeží, nemá zastávající situace dostatek prostředků. A současně bylo jasné, že spojenecký postup v Tichomoří nelze přerušit do doby, než skončí válka v Evropě a než bude odtud možno přisunout potřebné síly. Nakonec byla ze dvou alternativ zvolena jediná možná. Kapitola 2. Na cestě k Filipínám. Morotaj. Podle původních plánů spojeneckého vrchního velení, platných do 15. září 1944, měla Mac Arturova vojska obsadit v polovině října jihofilipínský ostrov Mindanao. Aby byla připravovaná operace zajištěna dostatečná letecká podpora, bylo třeba získat letiště v podstatně menší vzdálenosti od jižních Filipín, než byly dosavadní americké základny vybudované na severním pobřeží Nové Gvineje. Pro tento účel se jevil jako nejvhodnější některý z ostrovů Moluckého souostroví, nacházejícího se zhruba v polovině cesty mezi východní částí Nové Gvineje a Mindanáem. Na Halmahéře, největším ostrově souostroví, měli Japonci silnou posádku, z téměř 40 tisíci vojáky, 8 nebo 9 letišť a ideální přírodní podmínky k vedení obraných bojů. Bylo jasné, že jeho dobývání by bylo zaplaceno těžkými ztrátami. Proto byl vybrán podstatně menší ostrov Morotaj. Převážnou část jeho povrchu pokrývala pohoří a džungle, ale na jižním pobřeží, na poloostrově Gila, se rozprostírala pobřežní planina, vhodná k vybudování letiště. Japonci je tam již začali stavět, ale zdaleka ještě nebylo dokončeno. Podle odhadů z pravodajské služby bylo na Morotai pouze kolem 500 nepřátelských vojáků, ale během 24 hodin je bylo možno posílit z početné posádky blízké Halmahery a během jednoho týdne dalšími vojáky přesunutými z Filipín. Proto utajení připravovaného vylodění nabylo mimořádné důležitosti. Přes všechna opatření však nebylo možno vyloučit, že se Japonci o hrozícím nebezpečí dozvědí včas a učiní vše, aby obsazení ostrova zabránili. MacArthur a jeho štáb proto nehodlali zbytečně riskovat a k provedení operace určili značné pozemní síly. Vrchním velením byl pověřen velitel 11. sboru, generálmajor Charles Hall, a k dispozici dostal 28 000 vojáků bojových jednotek. To je celou 31. pěší divizi generálmajora Johna Personse a plukovní bojovou skupinu vyčleněnou z 32. pěší divize. 12 200 příslušníků pracovních jednotek mělo okamžitě po vylodění zahájit výstavbu letiště. Přepravu a vysazení vojsk měl na starosti velitel 7. výsadkového svazu kontradmirál Daniel Barbey. Kontradmirál R. Berkey velel podpůrné skupině, tvořené třemi americkými lehkými a dvěma australskými těžkými křižníky a osmi americkými a dvěma australskými torpédoborci. Letecké zajištění operace bylo impozantní. Šest doprovodných letadlových lodí pod kontradmirálem Tomasem Spraguem mělo chránit konvoje s výsadkovými jednotkami. Pátá letecká armáda se základen na ostrově Biak a Noemfur v Gelvinkově zátoce na severním pobřeží Nové Gvineje měla neutralizovat japonská letiště na Halmahéře a hlídkovat nad okolními vodami. Kromě toho měla na rozkaz admirála Nimice v den vylodění a v následující den skupina rychlých letadlových lodí viceadmirála Johna McCaina operovat 50 mil severně od Morotáu, a udeřit na nepřátelská letiště na Selebesu. Maximální nasazení posemního a námořního letectva zaručovalo, že jakýkoliv pokus nepřítele posilit morotajskou posádku bude zmařen v samém začátku. Den D byl určen na 15. září 1944. Na 90 velkých Výsadkových plavidel, chráněných 24 torpédoborci a asi stejným počtem menších bojových plavidel, přiváželo ze základen na severním pobřeží Nové Gvineje prvních 20 000 vojáků invazních jednotek bojovou techniku, zásoby a munici. Dalších 20 000 vojáků mělo na Morotai dorazit během následujících 16 dnů. Krátce po páté hodině raní, 15. září, zahájili spojenecké křižníky, mezi nimi i lehký křižník Nešvil s generálem MacArthurem na palubě, hodinové ostřelování jižního pobřeží ostrova. Ze strany nepřítele se neozval jediný výstřel. Poté minulovky proskoumaly přístupy k vyloďovacím plážím, a po zjištění, že pobřežní vody nejsou zaminovány, vyrazily vlny obojživelních traktorů LVT a pěchotních invazních člunů LCI svojáky úderných jednotek. Nepřítel vylodění vůbec nekladl odpor a největší potíž, se kterou se v den D invazní vojska setkala, bylo záludné dno v příbřežních vodách. Jediné informace o charakteru pobřeží skýtaly letecké fotografie pořízené v rámci přípravy operace. Ty však nemohly odhalit, co se skrývá pod hladinou na několika posledních desítkách metrů před vstupem na invazní pláže. Teprve když již bylo vyloďování v plném proudu, zjistilo se, že dno je velmi nerovné a pokryté bánem ze kterého vyčnívají korálové hřebeny. A také jen traktory mohly díky svým pásům vjet až na břeh ostrova a vysadit převážené vojáky rovnou na pevnou zemi. Invazní čluny byly nuceny zastavit v jisté vzdálenosti od břehu a muži klopítající a zapadající do vody až po ramena se pracně prodírali k plážím. Stejné potíže vznikly i s vozidly vykládanými z tankových invazních člunů LCT. Téměř tři čtvrtiny se jich utopily nebo zapadly do hustého mazlavého bahna. Museli je vytáhnout na břeh buldozery, přepravené na pevninu po zvlášť zbudovaném pontovan, pontonovém můstku. Krátce popolední, den dne D, Již mohl na obsazeném předmostí zbudovat svoje velitelství velitel 31. divize, General major Person. Ze strany japonské posádky dosud nepadl jediný výstřel. Zatím byly nalezeni a zneškodněni pouze dva nepřátelští vojáci. Do večera bylo na břehu 6000 amerických vojáků a 7200 tun zásob a výstroje. Již následujícího dne připlouvali k Morotai velké dopravní lodi typu Liberty, přivážející techniku a materiály potřebné k výstavbě letiště. Ukázalo se, že Japonci rozestavěná zletová dráha není vůbec použitelná a američtí a australští ženisté morské včely museli vybudovat úplně novou. Tím se práce proti původním předpokladu zdržely. A tak až 4. října mohli na nové dráze přistát první armádní stíhačky, krátce po nich střední bombardéry a 19. října dorazily i těžké čtyřmotorové bombardéry typu, typu Consolidated B-24 Bojové jméno Liberátor. Doprovodné letadlové lodi, které plněly úkoly letecké ochrany, mohly, mohly odplout už 4. října. Boje s japonskou posádkou se omezily na akce spíše hlídkového charakteru, kdy docházelo ke střetu s menšími skupinami nepřátelských vojáků roztroušených po ostrově. Do 4. října bylo zabito a zajato na 200 Japonců. Zhruba stejný počet zlikvidovali lítkující torpedové čluny, kdy se Japonci pokoušeli na bárkách a člunech z morotají uprchnout na blízkou Halmaheru. Dalších asi 200 japonských vojáků se ukrylo v horách ve středu ostrova, ale američané se je ani nesnažili vypudit. Kolem nově vybudovaného letiště byla zřízena obraná linie, která je stačila ochránit. Ostrov Morotaj sehrál významnou roli v průběhu daleko větších vyroďovacích operací, provedených v následujících týdnech. Jeho obsazením spojenci získali základu vzdálenou pouhých 300 mil od jižních Filipín a byla to jediná letecká základna, ze které mohly stíhačky, lehké a střední bombardéry útočit na ostrov Lajet, a těžké bombardéry i dál na sever a na západ od Lajet. I poté, co byla koncem listopadu zřízena nová spojenecká letiště na Lajet, letouny startující z Morotaj dál napadaly nepřátelské pozice na Mindanau ve středních Filipínách, v nizozemské východní Indii a v dubnu roku 1945 podporovali vylodění na Borneu. Obsazení Morotai bylo prvním krokem k proražení japonské linie Moluky, Filipíny a nepřátelská vojska rozmístěná v nizozemské východní Indii jižně od ní, konkrétně japonská 16. a 19. armáda v síle téměř 200 000 mužů, se ocitla v akutním nebezpečí přerušení životně důležitých dodávek pohoných mod, a dalšího válečného materiálu přicházejícího z domácích japonských ostrovů. Morotai se též stal důležitou operační základnou eskadry amerických rychlých torpedových člunů. Odtud pravidelně vyplouvali k nočním hlídkovým plavbám, chránícím spojeneckou posádku na ostrově, před nájezdy nepřítele přepravujícího se po vodě z blízké Halmahéry, podíleli se na záchraně sestřelných letců, napadali postavení nepřítele na pobřeží Halmahéry a na dalších ostrovech, které dosud okupoval. Jedna z jejich akcí, přestože se udála až v květnu roku 1945, byla dosti kuriozní. Vládce ostrova Ternate v západní části Moluského souostroví, sultán, jehož předkové před staletími ovládali většinu obchodu s kořením, který také dal Molukám po objevení portugalskými mořeplavci na začátku 16. století jméno Ostrovy Koření, měl už dost terorizování ze strany Japonců, kteří jeho ostrov obsadili a požádal Američany, aby, je, aby jej z ostrova odvezli. Žádosti bylo vyhověno a dva rychlé torpedové čluny za hluboké noci nalodili sultána, jeho dvůr a harém a odrazili od břehů Ternate. Noční plavba dopadla dobře a sultán ani nemusel čekat příliš dlouho, než se na svůj ostrov, tentokrát už zbavený Japonců, mohl zase vrátit. V souvislosti s vyloděním na ostrově Morotai došlo ke dvěma zaznamenání hodným událostem. První dokumentovala snahu spojeneckého velení poskytnout pomoc bojujícím mužům, kteří se ocitli v potížích, a to i když šlo jen o jednotlivce a jejich zákrana vyžadovala velké úsilí. Druhá byla tragédií, a velmi vážným upozorněním, jaké nebezpečí představuje nedostatečná informovanost jednotlivých složek podílející, podílejících se na určité operaci. Stíhačka typu Grumen F6F, bojové jméno Helket, z doprovodné letadové lodi Santy, pilotovaná praporčíkem Haroldem Thompsonem, ostřelovala 16. září japonské bárky soustředěné v malé zátoce na pobřeží Halmahery. Proti letadlové obraně se podařilo letoun zasáhnout. Praporčík Thompson vyskočil a vážně zraněn na levé ruce se ocitl ve vodě necelých 300 metrů od Japonci obsazeného pobřeží. Zakrátko se objevil záchranný letací člun typu Katalína, známé Dumbo. Tyto speciálně vybavené letouny, jejichž osáce, Náležel i lékař, byly od začátku roku 1943 pravidelně užívány k záchraně sestřených letců a námořníků z potopených lodí. Dunba, název jim dali američtí námořníci podle známé postavy okříleného slona z kreslených grotesech Walta Disneye, vykonávala velmi nebezpečnou službu – často dosedala na hladinu v blízkosti nepřítelem obsazených ostrovů, <kly> přičemž jim jednak hrozilo nebezpečí poškození a jejich osádky se mohly snadno ocitnout ve stejné situace, jako byli letci nebo námořníci, které zachraňovala, a jednak po nich pálili pobřežní baterie a stávala se i snadným cílem pro japonské stíhačky. Nicméně do konce války zachránila mnoho set mužů, kteří by jinak upadli do zajetí a nebo zahynuli. V případě praporčíka Thompsona však velitel Kataliny zjistil, že přistát je vyloučeno. Japonci by měli jeho letoun jako na dlani. Schodil proto Thompsonovi nafukovací vor a víc zatím učinit nemohl. Zatímco američtí stíhaši ze všech palubních zbraní ostřelovali japonské baterie a kulometná hnízda na silně opevněném pobřeží, Thompson, aby byl alespoň trochu chráněn, zdravou rukou odpádloval k japonské bárce zakotvené v zátoce. A aby ho příliv nezanesl až ke břehu, přivázal vor jejímu kotevnímu řetězu. Přitom bárka byla plná nepřátelských vojáků, ale ti ho naštěstí nespozorovali. Palba spojeneckých letounů byla tak intenzivní, že leželi na dně plavidla a báli se pohnout. Do této chvíle se japonským protiletadlovým bateriím už podařilo sestřelit další dva helkety, snažící se Thompsona krýt. Jeden pilot zahynul a druhý byl později dambem zachráněn. To však se již o celé záležitosti dozvěděl velitel 7. výsadkého svazu, kontradmiral Barbey, a vydal kapitánovi Bowlingovi veliteli sedmé eskorty rychlých torpedových člunů, která ten den dorazila k Morotai, rozkaz, aby ve spolupráci s velitelem uskupení doprovodných letadlových lodí kontradmirálem Spraguem zorganizoval námořně leteckou záchranou akci. Krátce na to vyrazili od břehu Morotai dva torpedové čluny k pobřeží Halmahery, Doprovázeli je stívačky s kouřovými pumami vybavené torpédové bombardéry typu Graman, Gramen TVF, bojové jméno Avenger, z několika doprovodných letadlových lodí. Když se přiblížili k Halmahéře, velitelé obou člunů zjistili, že nemohou pokračovat, dokud letouny neumlčí japonské baterie. Po několika náletech čuny znovu zamířili k zátoce, kde se u kotevního řetězu japonské bárky pohupoval záchranný vor s praporčíkem Thompsonem. Velitel člunu PT-489 požádal vysílačkou jeden z Avengerů, aby schodil před nejbližší pobřežní baterii celý náklad kouřových pum a poté se oba čluny hnali k japonské bárce člun PT-363 vzal zraněného letce na palubu právě ve chvíli, kdy se Japonci na bárce pokoušeli kotevní řetěz vytáhnout. Další Avengery schodili kouřové pumy a čluny se nejvyšší rychlostí z nebezpečné zátoky stály, Přestože je na japonská palba dlouho pronásledovala, nebyly naštěstí zasaženy. Celá operace k záchraného jednoho sestřeleného pilota trvala několik hodin, a kromě motorových torpedových člunů se na ní podílilo více než 50 letounů. Byla však korunována úspěchem a mezi letci a námořníky jího západu Tichomorského velitelství měla obrovský ohlas. Upevněna jejich jistotu, že v případě nouze nebudou ponecháni osudu, ale k jejich záchraně bude učiněno vše, co je v lidských silách. <kly> Druhá událost, jež se odehrála o více než dva týdny později, však přinesla smutek a roztrpčení. 3. října, den předtím, než bylo uvedeno do provozu letiště na Morotai a skupina doprovodních letadlových lodí oblast opustila, zautočila japonská ponorka RO-41 torpédy na operační jednotku sestávající ze dvou doprovodných letadlových lodí chráněných čtyřmi torpédoborci, Přičemž zasáhla torpedoborec Shelton. Druhý torpedoborec, Richard Rowell, napadl RO-41 hlubinými pumami, odehnali z blízkosti skupiny a poté převzal posádku těžce poškozeného Sheltonu, který se zakrátko potopil. Ve stejnou dobu, asi 20 mil od místa torpedování Sheltonu, proplouvala v severním kurzu ponorka Sea-Wolf. Sea vezla americké poradce a zásoby filipínským partizánům operujícím na ostrově Samar. Pro jejich plavbu byl stanoven bezpečnostní koridor. O jehož existenci velitel 7. loďstva, viceadmirál Thomas Kincaid, včas uvědomil kontradmirála Spragua, velitele skupiny letadlových lodí, podílejících se na morotajské operaci. Na neštěstí nebyli řádně informováni piloti palubních letounů skupiny. V 7 hodin, 7 hodin 56 minut ráno si ponorka Sea Wolf vyměnila identifikační signál s Narvalem, další americkou ponorkou operující v blízkosti Morotai. To bylo naposled, kdy se Sea Wolf ozvala. O 3,5 hodiny později zahledla posádka bombardéru Avenger z letadlové lodi Midway na hladině neznámou ponorku a v domění, že je to ta, která torpédovala Shelton, svrhla na ní dvě pumy. Pilot okamžitě vyslal o události hlášení rádiem, které zachytil i torpédoborec Richard Rowell. Jeho velitel, korvetní kapitán Harry Bernard, nestážel čas. Plnou rychlostí zamířil do udaného prostoru, tam ve 10 akustickým lokátorem ponorku našel a zaútočil na ní hlubinými pumami. Velitel torpédoborce sice věděl, že je v bezpečnostním koridoru vlastní ponorky, ale nebyl informován o její ranní výměně signálů s narvalem a netušil, že by se mohla nacházet tak blízko. Poslední informace o pohybu vlastních ponorek, kterou ten den obdržel, nezmiňovala, že by se některá z nich zdržovala v okruhu 70 mil. Měl proto za to, že útočí na nepřítele. Aby tragika situace byla ještě znásobena, Seawolf, není nejmenší pochybností, že šlo o ní, se po druhém útoku hlubinými fumami pokoušela vyslat identifikační signál, kterým by útočící torpedoborec zadržela. Ale bohužel, jak později prohlásil korvetní kapitán Bernard, zachycené vysílání mu vůbec nepřipomínalo stanovený identifikační signál. Naopak se domníval, že se nepřítel tímto způsobem snaží rušit jeho vlastní akustický radar. Proto pokračoval v útoku. Torpedobos šestkrát ponorku napadl hlubinými pumami. Seawolf zmizela v hlubinách se všemi muži na palubě. Po této tragédii vydal velitel 7. loďstastrický rozkaz, že o všech pozičních signálech vysílaných vlastními ponorkami, které spojenecké letouny a plavidla zachytí, musí být okamžitě informovány všechny námořní a letecké síly operující v příslušné oblasti. Pak už nikdy k obdobnému neštěstí nedošlo. Palauské ostrovy a ulity ve stejnou dobu, kdy se vojska generála MacArthura vylodila na Morotáji, Středotichomorské síly admirála Nimice zahájili útok na Palauské ostrovy. <kly> Palauské ostrovy, ležící zhruba 500 mil východně od Filipín a stejně daleko od severního pobřeží Nové Gvineje, jsou obecně považovány za nejzápadnější část Karolín. Tvoří je řetěz více než 100 malých a jen několik velkých ostrovů, táhnoucích se z jihozápadu na severovýchod. Největším z nich je Babel Taub na severu a významné jsou i dva ostrovy na samém jižním konci řetězce, Peleliu a Angaur. Protože souostroví leží jen několik stupňů nad rovníkem, má horké a vlhké podnemí, typické pro rovníkové oblasti. původně náležily palauské ostrovy Španělsku, ale to je na konci 19. století stejně jako celé Karolíny, Mariany a Marshallovy ostrovy, prodalo Německu. V první světové válce je obsadilo Japonsko, bojující tehdy na straně dohodových mocností, a po válce byla japonská nadvláda legalizována rozhodnutím společnosti národů, která Japonsku udělila mandát nad všemi bývalými německými koloniemi nacházejícími se severně od rovníku. Přestože v roce 1935 Japonsko ze společnosti národu vystoupilo, zprávu Palauských ostrovů, jakož i ostatních mandátních území, si podrželo. Japonci zpočátku využívali Peleliu a Angaur k těžbě fosfátů a zdálo se, že jinak zvláštní důležitost souostroví nepřikládají. Byl to však omyl. Tokio brzy pochopilo jeho strategický význam a v souvislosti s přípravami na zahájení svých vývojů v Tichomoří na něm umístilo početné posádky a vybudovalo letiště. V době, kdy úderný svaz viceadmirála Čujčího Naguma napadl v prosinci 1941 Pearl Harbor, vyplula z Palovských ostrovů malá skupina letadlových lodí, jejíž palubní letouny provedly první nálety na spojenecké základy na Filipínách. Na Palauských ostrovech se též připravovala pozemní vojska, která krátce na to zahájila boj o ovládnutí celého filipínského souostroví. Poté sloužili jako nástupiště a zásobovací základny pro další japonské výboje v jihozápadním Tichomoří. Za bojů o Šalamounovi ostrovy se staly schromaždištěm a výcvikovým prostorem pro tisíce japonských vojáků, určených k nasazení na Uadalkanálu, Nové Georgii a Bougainville. V první fázi války v Tichomoří japonské vrchní velení věnovalo zajištění obrany Palauských ostrovů jen malou pozornost. Teprve když bylo v září roku 1943 rozhodnuto o nové linii obrany, zahrnující prostory západně od Marian, Karolín a západního pobřeží Nové Gvineje, nabili nového významu a bylo je též třeba připravit na odražení možného útoku. V té době také poprvé došlo k vyčlenění elitních jednotek ze stavu kvantumské armády v Mandžusku a k jejich přemístění do ohrožených oblastí, včetně Palauských ostrovů. Tak v březnu 1944 posádka zhruba 5 tisíc příslušníků námořnictva, umístěnou na ostrovech, již od počátku války, posílila 35. divize. Bývoj situace si však brzy vyžádal její odsun do ohroženějších oblastí, ale již koncem dubna ji nahradila z Manžuska odeslaná 14. divize jedna z nejstarších a nejlepších jednotek japonské armády, jejíž tři pěší pluky, druhý, patnáctý a padesátý, devátý, měly skvělou pověst. Velitel 14. divize, generálporučík Sadae Inoue, byl jmenován velitelem palavského sektoru a odpovídal velitelství japonské 31. armády za obranu Palauského souostroví, Japu a okolních ostrovů. Velitelské stanoviště si Inoue zřídil na ostrově Koror, administrativním centru Palauského souostroví a větší část svých vojsk, tvořený 14. divizí a 53. samostatnou smíšenou brigádou, sestavenou z jednotek, které se na ostrovech nacházely již dříve, umístil na ostrově Babeltau. K obraně ostrova Peleliu Inoue určil druhý pěší pluk 14. divize. Jeho velitel, plukovník Kunio Nakagawa, pověřený velením celé ostrovní posádky, měl ještě k dispozici jednotky dělostřelectva, minometů a lehkých tanků, jeden pěší prapor 53. brigády, třetí pěší prapor 15. pluku 14. divize, protiletadlové jednotky, ženisty a personál Peleliuského letiště. Celkem měl Nagakawa kolem 10 500 vojáků, z nich 6 500 patřilo k bojovým jednotkám. Na ostrov Angar Inoue odeslal dva prapory 59. pluku 14. divize. Ke konci července jeden z nich stáhnul zpět na Babeldhaub. A tak na Angauru zůstalo jen asi 1400 mužů, včetně podpůrních oddílů polního dělostřelectva, minometů, protiletadlových děl a ženistů. Inoue předpokládal, že v případě potřeby může včas polí posílit Peleilu i Angaur z posádek rozmístěných na okolních ostrovech, které čítali celkem na 25 tisíc mužů. Kromě Babeltaupu šlo především o Jap, na kterém se podle odhadu spojenecké spravodajské služby nacházelo 8 až 10 tisíc japonských vojáků. Od okamžiku, kdy převzal velení palovského sektoru, dolehly na generálporučíka Inoueho všechny potíže pramenící z rivality mezi pozemním vojskem a vojenským námořnictvem. Námořnictvo považovalo palovské ostrovy za svoji doménu a i když měl inou vyšší hodnost než kterýkoliv přítomných námořních důstojníků, naplno pocítil jejich nespokojenost a neochotu ke spolupráci. Jedním z hlavních problémů se stala organizace obranných prací. Námořnictvo se hned od počátku ohradilo proti tomu, aby pozemní vojsko užívalo jeskyní vyhloubených v korálových řebenech, které byly páteří obraného systému ostrovů, a bránilo mu i v užívání ostatních zařízení. Současné námořnictvo, disponující všemi pracovními oddíly na ostrovech, odmítlo poskytnout i novému bytí jediného muže. Generálovi při budování vlastního systému obrany nezbylo než 24 hodin denně, ždímat všechny síly ze svých vojáků, patřících k nejlepším bojovým jednotkám japonské armády. Nejobtížnější situace vznikla na Peleliu, kde v čele námořních oddílů stál důstojník s vyšší hodností, než měl Nagakawa. Nakonec byl Inoue nucen vyslat na Peleliu svého zástupce, generálmajora Kenjiroa Moraje, aby se tam formálně ujal vedení a zajistil, že obrané práce nebudou stagnovat. Skutečným velitelem ostrova pak i nadále zůstával plukovník Nagakava. Jaké pocity musel generál poručík Inoue chovat vůči spurným námořníkům je snadné odhadnout, zejména, když si byl po celou dobu vědom toho, že nepřátelský útok je přede dveřmi, a každý promarněný den může mít velmi nepříjemné následky. V polovině roku 1944 armádní oddělení císařského hlavního stanu od základu přepracovalo dosud platnou doktrínu vedení bojů na Tichomorských ostrovech. Stará taktika, spočívající na tom, aby hlavní obraná zařízení byla instalována na pobřeží, a rozhodující boje s útočníkem byly sváděny na výsadkových plážích, se ukázala prakticky ve všech případech neúčinnou, vedla k těžkým ztrátám a k rychlému zhroucení celé obrany. Nedávné boje prokázaly, že mohutná dělostřelecká příprava a letecké bombardování předcházející vylodění sice pobřežní obranu zcela nevyřadí, ale je schopno ji ochromit natolik, že ztratí podstatnou část své účinnosti. Nic neřešili ani bezhlavé sebevražedné protiútoky, které zpravidla vyústily v děsivý masakr obránců. Na druhé straně taktika zvolená v květnu plukovníkem Naoyukim Kuzumem, velitelem japonské posádky na ostrově Biak, způsobila útočícím Američanům citelné ztráty a odrálela obsazení ostrova o celou řadu týdnů. Kozume nařídil svým mužům maximálně využít výhod terénu, zakopat se a ukryt v korálových slujích a jeskyních a odtud odpor do posledního dechu. Američané tím byli přes všechnu svoji zdracující převahu v lidech a technice přinuceni ve vleklých bojích likvidovat jedno obrané postavení za druhým za cenu obrovských ztrát. Obrovně se tato obraná taktika ukázala vysoce účinnou za bojů o ostrov Saipan. V červenci 1944 proto císařský hlavní stan vydal všem vyšším velitelům rozkaz nařizující její užití na celém Tichomorském válčišti. Hlavní linie odporu se měla nacházet v dostatečné vzdálenosti od pobřežních pláží. Čím se sníží účinek nepřátelského bombardování a ostřelování. Na pobřeží měl být nepřítel zadržován jen dočasně a pečlivě vybudovaná hloubková obrana měla jeho posto, postup zpomalovat. V záloze měly být dostatečné síly, umožňující provést v nejhodnější chvíli rozhodující protiútok. 11. července 1944 vydal generálporučík Inoue, svůj vlastní rozkaz založený na nové obrané koncepci hlavního stanu. Ostrov Peleliu se zakrátko stal bojištěm, kde bylo možno účinnost nové taktiky ověřit a plukovník na, Nagakovi se dostalo příležitosti uplatnitý v praxi. Nagakava se k obraně dobře připravil. Rozdělil Peleliu na čtyři sektory – z nich každý byl bráněn posilným praporem a další prapor zůstával v záloze. Ale především využil členitého terénu k vybudování chráněných obranných postavení. Bez ohledu na to, na které části pobřeží se nepřítel vylodí, všude narazí na tuhý odpor. Možné vyloďovací pláže byly silně zaminovány místy až do hloubky jednoho sta metrů. Na jihozápadním pobřeží ostrova, které si nakonec američané k výsadku zvolili, byly přírodní překážky v příbřežních vodách ještě posílení protitankovými zábranami zátarasy z ostatého drátu a rozmístění více než 300 protiinvazních min. Pláže a všechny cesty vedoucí do vnitrozemí Chránili drátěné zátarasy, minová pole a v písku skryté letecké pumy upravené na miny. Aby bylo vyloďující se pěchodě zabráněno v postupu do vnitrozemí pod ochranou tanků, paralelně s plážemi byly vykopány dlouhé protitankové příkopy. Pláže pokrývala palba vedená z bungrů a z dělostřeleckých kasemat umístěných na dominujících výšinách. Všechna palebná stanoviště byla schopna vzájemně se krýt a podporovat. V kasematech, vybudovaných z posíleného betonu pokrytého po stranách a nahoře nalámaným korálem, byla instalována 37 mm a 47 mm protitanková děla. Severně od invazních pláží, dál do nitra ostrova, tvořil přírodní pevnost korálový pahorek s desítkami palebných stanovišť, z niž každé skýtalo dokonalý úkryt dvěma nebo třem pěšákům vyzbrojeným puškami a automatickými zbraněmi. U základní pahorku byl betonový bunger se 47 mm dělem, které mohlo postřelovat invazní plavidla blížící se k ostrovu a invazní pláže. Na pobřežních výběžcích byla rozmístěna děla a kulomety, které též mohli oscilovat připlouvající útočníky. Na celkem plochém úseku terénu, ještě dál do zemí, se na, něm, na němž se nacházelo i ostrovní letiště, tvořily hlavní obraná zařízení maskované bungry, z nichž mohla být vedena intenzivní palba na nepřátelskou pěchotu postupující od pobřeží. Za letištěm začínal dlouhý korálový hřeben, zvaný Umur, Umur Brobol, táhnoucí se na sever. V jeho jižní části byla vybudována palebná postavení pro minomety a děla. Jedno z nich, sráží 75 mm, ovládalo celou jižní část ostrova. V korálových útesech byla skryta i kulometná palebná postavení, například jen jedna, jediná betonová povnůstka skrý, skrývala 16 vzájemně se podporujících automatických zbraní. Plukovník Nagakawa, Nakagawa, Nakagawa organizoval obranu ostrova přesně podle nových instrukcí hlavního stanu a generál poručíka Inouého. Jestliže se útočníkům podaří vstoupit na břeh a vytvořit předmostí, obránci se stáhnou na předem připravené pozice, odkud mohou s přehledem ovládat terén, dělící je od nepřítele. Kdyby byli z těchto postavení vytlačeni, ustoupí na konečnou obranou linii, vytvořenou v severní části úmur Brogolského hřebene. Zde, v korálovém masívu, bylo velké množství opevněných jeskyní. Jeden z účastníků vylodění na Peleliu, důstojník námořní pěchoty, Robert Lecky ve své knize vydané v roce 1962 napsal Umur Brogol byl monstrózní švýcarský sír z korálového vápence, nepředstavitelně proděravěný jeskyněmi a dutinami. Nacházeli se na všech úrovních a byli všech velikostí. Dutiny tak tak dostačující pro osamělého oscelovače ale i jeskyně dostatečně velké k tomu, aby se mezi stalaktity a stalagmity mohl rozmístit celý prapor. Hřebeny a útesy u Murgolu se staly přirozeným centrem obrany ostrova a Japonci výhod této pevnosti maximálně využili.